there it is. Go inside it. Go inside it. Ooh, look at that. You can go inside it, you know. Co se ti líbilo úplně nejvíc? Ten, jak tam plavil ten žralok, ten dinosaurus tam byl. A rozpoznáš nějaký dinosaur, který jsi viděl v tom světě? Jo, jako tam ten, co měl ty zubaté zuby, ten. A jak měl ten na zádech, na tom zadku, tak to byl taky ten, ale... Ale nežral ty maso, nežral. A viděl jsi tam i nějaký maso žravce? Ani ne, jako. Nebál ses? Ne, jako. A už jsi měl někdy něco takového na hlavě? Vypadal jsi s tím, že úplně, že jsi s tím narodil normálně? A já nevím, jak se to jako jmenuje, takže nevím, jak si to pořídit. To se jmenuje virtuální realita. A měl jsi už někdy možnost projít se s dinosaury nebo zaplavat si se žralokem? No. No tak snad někdy ještě budeš mít příležitost. Tak čo. Tak esperám poky to. When you put your this glass, you see there, yes, what? You can walk with dinosaurs and swim with sharks. Whoa! One more time. One more time, so come and get a picture. Oh my god. Pterodaktyla a brontosaurus. A co se ti líbilo nejvíc? Ten brontosaurus. Oh yeah.